Ahoj děti, na straně 13 jsme se dostali již ke třetímu cvičení. Jaké pak je tady zadání? No jednoduché. Počítej. Počítat odčítání desítek do 100. Musíme se na to nějak připravit. Vememe tady interaktivní cvičení, jsem sám, takže hra pro jednoho člověka. Tak první příklad. 90 minus 10. Výsledek. Kolik? A kde to mám najít? Jo, hnedka potím, pardon. Rovná se 80. 50 minus 30. Rovná se? A kde to je? Tady dole 20. Ale my můžeme také obráceně. Rovná se 30. Který z příkladů má výsledek 30? To je horší, že jo? Tak počítejte. Mhm, první už se ozvali. 70 minus 40. Tak zůstaneme takhle. Který příklad má výsledek 60? Tak, už mi to někdo říká. 80 minus 20. A teďka zase obráceně. 80 minus 30 rovná se. Jo, že je to lehké vedle 50. Tak něco těžšího. 10. Aha, 60 minus 50, 70, tak a ten výběr už není velký. 90 minus 20 a 80 minus 40 rovná se 40. Výborně, takže myslím, že jsme se kvalitně připravili na počítání těchto příkladů. Přerušte video a samostatně vypočítejte. Fajn, a jdeme na řešení. Tak. Jste připraveni? První sloupeček. 30 minus 10 rovná se 20. 70 minus 20 rovná se 50. 90 minus 50 rovná se 40. 100 minus 20 rovná se 80. Tak a teď už budu říkat jenom výsledky, ano? Tak dávajte pozor. Druhý sloupeček. 20, 0, 10, 60. Stíháte? Skvělý. Třetí sloupeček. 50, 40, 30, 90. Tak, a teď mi zkuste to říkat vy, nedívejte se na tabuli z vašich sešitů. Tak, první příklad. Ano, 10, další. 30, dál. 40 a poslední příklad vám vyšel 50. Tak máme zkontrolováno. Bezvadný. Třetí cvičení za námi.